Vůně punče, zvonivé koledy a úsměvy stánkařů, bez kterých by tradice nebyla tradicí. S příchodem prosince se historické centrum Hradce Králové proměnilo v zářivé srdce Vánoc. Každý stánek skrývá svůj příběh. Paní Regina reprezentovala výrobky, které k Vánocům neodmyslitelně patří. Všechny vánoční ozdobičky se vyrábí u nás, skliněné a vlastně tvarují se na ohně. Oheň potřebuje mít 750 Celsia, abychom mohli z toho vytvárat ozdobičku. Nejprodávanější jsou samozřejmě anděle. Zatímco u některých stánků to voní Vánocemi, jinde narazíte na sortiment, který je trochu méně tradiční. Kdo koupí rostlinu dražší, tak mu doporučím, aby přihnul. Teď už samozřejmě období, kdy těch rostlin se kupuje méně, tím pádem je logicky méně na ně hovínek. To přijde březen, duben a my si ho neděláme, než ke zimu dáme to všech úplně. Nevždy jde na trzích o prodej. Jak se ukázalo, některé stánky jsou tu hlavně kvůli podpoře a dobré náladě. Náš stánek je nejdůležitější toho, že to je stánek vede kolegy tohohle stánku. A ten má stánek se sušeným masem. No. To je to gro toho, proč my vůbec existujeme. Na trzích narazíte na spoustu zajímavých lidí a příběhů. I to je kouzlo předvánočního času. Pro publicistiku Nikol Trávníčková.